čauky, tak jdeme vyzkoušet Rush Disney Pixar Adventure. Jdeme na to. Tak jsme tady. Támhle ta cestička tě dovede na hřiště. Děti už na tebe čekají. Užij si výlet. Je, ahoj. Ty jsi tady poprvé, co? To je super. Bude se ti tady moc líbit. To jsem vůbec nečekal jako český rabing, ale je to super. Tohle mi bylo. Taky se to bude jako nějaký zábavný pár. Nemusíš mít strach nebo tak. Ty děti jsou opravdu kamarádské a je s nimi legrace. Zkus si s některým promluvit. Zkus si promluvit. Ahoj, tobě se líbí auta. Mám tu pro tebe dobrodružství z aut, co ti pořádně roztočí kola. Pojď. A kdo řekl, že se mu nelíbí auta? Ahoj, tobě se líbí úžasňákovi, že ano? Chceš si ještě zahrát? Takhle, takže tady si můžeme takhle vybrat. Líbí se tě Ratatouille? Chceš si Ratatouille zahrát? Víš, jak se to píše? Ratatouille? Tak až budeš chtít, směřuj rovnou sem. Takže se takhle vybereme jako Gamesu. A jdeme na to. Takže jdeme pro baterie. Ahoj, já jsem Tomík. Líbí se ti příběh hraček? Něco ti povím. Jestli jo, tak si to tady pěkně tak užiješ. Pojď zahrajeme si na příběh hraček. Vždy jsem šerif Woody. A ty můžeš být jiná hračka. Představ si toho. Jsme ve sluneční školce a Bonnie je štěstím bez sebe, protože ji přijede navštívit babička. Bonnie chce ukázat, jak se stará o rodinnou hračku, kterou od babičky dostala. Je to bodlinka! Jenže bodlinka vypadl Bonnie z batůšku. Což znamená, že ho musíme ze sluneční školky dostat do auta, než Bonnie s maminkou odjedou vyzvednout babičku na letiště. Potřebujeme plán, jak se dostat přes bránu. No. Možná, kdybychom sehnali nějakou baterii. Ale ty jsi geniální! Ne, teď se nesmíme zdržovat. Tak, to bychom měli. Musím říct, že tohle bylo ohromné.
To zvládneš, já vím, že jo. Zvládneš, bodíky, já vím, že jo. Tak pojď, vydáme se tímhle směrem. Ku mě sraže, strašně pomalu otáčí ta kamera. Myslím, že jsme to mohli někde opravit. To snad není možné. Všechny bodíky. Tudy. Mám moc rád bodíky. Jak se to kovlára libově. Běhaj rychle. Já tady to píčoviny je v té stojí. O, tam se lidi. To se smí vidět. Díky, díky, potleskne třeba. No, to vypadá, že to bude moc jako projít víckrát. No takhle, to je perfektní tohle. To je ten žulna. Víš, Andy mi vždycky bude chybět. Ale musím říct, že v pokoji Bonnie nám taky není zle. Tak fajn, teď se nad tím zamyslíme. Můžeš mi dostat se do toho. Je to moc důležité. No, máme další baterku. Paráda. 1000 bodíků na kapse. Tak, co tě trápí? Koukám na něco jiného. Takže je tady teda několik her. A každá má několik misí. Abych ještě vyzkoušel. Ty děti jsou opravdu kamarádské a je s nimi legrace. Zkus si s některým promluvit. Zkusíme auta. Jak to zatím vypadá velmi pěkně. Tobě by se asi nechtělo zahrát si auta, co? Tak, to jsi na správném hřišti. Já jsem Saša a film auta mám ze všech nejradši. Rád hraju buráka. S ním je Švanda. Představ si, že jsme na Viliho kopci v Kardanové Lhotě. A Blesk McQueen schání nové auto do závodního týmu. A to budeš ty. Nejdřív tě ale čeká zkouška. Zkouška, ve které budeš muset uspět na burákově dráze pro fančmekry. Jo, tuhle dráze jsem vytvořil speciálně tak, aby zvládli dokončit jenom nejlepší řidiči na světě. A já mám v buráka naprostou důvěru. Jestli tvrdíš, že na to máš, stačí mi to. Ale na mě vůbec nezáleží. Záleží jenom na burákově dráze pro fančmekry. Tak jo. Předveď svý závodnický schopnosti a projeď tuhle dráhu co nejrychlejc. Tak se příště natočíme něco dalšího. Tak tím pádem.